Ahoj, já jsem Tomáš a moc krát děkuju, že se koukáte na Roadblock. Dnes tu mám Subaru a je to nový Forester. Zepředu je to, dalo by se říct, starý známý Forester. Ze strany platí to samé, ale ze zadu tady už je trochu odlišný. A jak jste si možná všimli podle nápisů, je to hybrid. Je to e-boxer, což je teď jediná motorizace, kterou u Forestru můžete mít. Je to hybrid, který se skládá z 2-litrového benzínového boxeru, který má 150 koní a k němu je menší elektromotor. Já vám ji ukážu, jak vypadá motor, samozřejmě, ale nejdřív kufr. Otevírání kufru je rychlejší, což je velice praktická změna. Roletka nemá kolejničky, takže takhle. Zavazadelník je veliký, je široký, ale jsou pod ním baterie, což znamená, že takhle na tuhle tu základní velikost kufru to nemělo žádný vliv, ale když zvednu tady tuhle podlahu, tak tady je jenom takhle menší prostor, protože museli se někam umístit baterie. Sklápení zadních opěradel je tady, elektricky. Paráda. A úplně do roviny. Vypadá to, že je sklopená úplně do roviny. Tak já si jdu sednout dozadu. Na zavírání kufru jsou tu dvě tlačítka. Buď jenom zavření kufru, nebo zavření kufru a zamknutí auta. To je praktické, tak já jenom zavřu kufr. Ale auto je stejně zamknuté. Odemykání je bezklíčkové, ale jenom na předních klikách. Takže odemknu. A vzadu to vypadá takhle. Hnědá kůže. Já bych řekl, že to vypadá snad až luxusně. Sednu si za sedačku řidiče nastavenou na mě, měřím 184 cm. Podívejte se, kolik tady mám místa před koleny, tolik místa, mám si naprosto kam dát nohy. A nad hlavou mám tolik místa. Vyřívané zadní sedačky, dobíjecí USBčka, loketní opěrka, evidentně ještě nikdy nepoužitá. A zavřu dveře, schválně, kolik je tady místa, protože v tomhle Forestru by mělo být více prostoru uvnitř, do stran, a opravdu musím říct, že je to tady takové vzdušné. Fakt mám takový pocit, že je tady do stran plno místa, před sebou mám plno místa. Kapsy ve dveřích jsou docela veliké. Jo, tady se sedí dobře. To je fajn, že ten pás se takhle přizpůsobí, takže ho máte hezky pohodlně a bezpečně přes sebe. Plus ho tady můžete takhle uchytit. To je fajn. Tady jsou ještě tyhle prahy, které jsou takhle široké z toho důvodu, když potřebujete něco dát na střechu, tak si se můžete krásně stoupnout a tady něco nainstalovat. Vepředu to vypadá takhle, zase ta hnědá kůže. Já nemám hnědou barvu moc rád, ale tenhle odstín a takhle ta hnědá kůže, na mě to působí dobře. Ještě je to prosvětlené tím střešním oknem. Fajn. Já otevřu kapotu. Jak už jsem říkal, pod kapotou je 2-litrový boxer. To je on. Je docela nízko, je široký a pomáhá mu elektromotor. Ale informace vám řeknu uvnitř, protože si je úplně přesně nepamatuju, třeba výkon toho elektromotoru. Tak, to vám přečtu z papíru. Já se sem pohodlně usadím. Opravdu hodně pohodlně, sedačky jsou super. Tím možná rovnou začnu. Dá se nastavit sklon sedáku, mají dobrou boční oporu, to je i vidět. I pro nohy, tu už ne tolik, ale pro záda hodně. A sedí se tu fakt hodně příjemně. Ten sedák by mohl být ještě trošku delší. Kdyby byl ještě trošku třeba sem, tak by to bylo ještě lepší. Pro mě, alespoň pro moje nohy. Jinak interiér vypadá takhle. Podle mě opravdu hezký. Je to takové klasické Subaru, ale je vidět, že je novější, třeba tahle světla jsou LED, to je takový detail, ale nebo je tady systém nouzového volání. Klasicky EyeSight, je to Subaru, takže EyeSight nesmí chybět, automatická převodovka a pon všech kol, to je pro Subaru teď už taková typická kombinace. Novinkou je kamera, která je umístěná tady a je k rozeznávání obličeje, což možná pro někoho z vás zní trochu děsivě, ale já vám popíšu, jak to funguje a k čemu to je. Má i infračervené přisvícení a když nasednu do auta, tak pozná, že jsem to já a nastaví mi sedačku, zrcátka, myslím, že i klimatizaci, rádio, budíky, jak jsem to měl nastavené. To nastaví
pro můj obličej, pro mě. Takže když si sem sedne někdo jiný, kdo to tam má uložené a je to aktivované, tak se to zase všechno přenastaví pro něj. Nemusíte tady mačkat, i když tady máte paměť sedaček, nemusíte jít mačkat, prostě přečte si to váš obličej a všechno to nastaví. Druhá funkce té kamery je sledování pozornosti. Takže pokud usínáte nebo se koukáte z okýnka během jízdy, tak vás systém varuje, že máte koukat před sebe. A to můžete také vypnout, je tady na to tlačítko. Tady je tlačítko. Takže je tu tenhle systém, ale můžete ho vypnout, nemusíte ho používat. Co se týká materiálů a odkládacích ploch. Takže odkládací plochy, kapsy ve dveřích, pak tahle ta přihrádka, dva držáky na nápoje, tady jsou dvě USBčka, AUX a 12V zásuvka, ta je tady taky, tamhle klasická schránka a to je vlastně asi tak všechno. Změna oproti předchozímu Forestru je ta, že tu není klasická ruční brzda, je tu elektronická brzda plus tenhle přepínač. Systém X-Mode není žádná novinka, Subaru ho používá už docela dlouho, tady má ještě navíc dva režimy, takže si ho můžete nastavit buď no normál, anebo tady do těch dvou režimů ještě speciálně. Jdu na nějaká čísla. Nejdřív asi ceny. Základní cena Forestru je aktuálně, v téhle době pro aktuálního ceníku, 900 000 korun. Já mám tu nejvyšší výbavu Executive a ta stojí 1 130 000 korun. Plus příplatek za barvu je 12 000 a to je zhruba úplně všechno, co můžete připlatit. Protože jak to tak bývá, výbavy jsou poskládané takhle, takže si jenom vyberete, jakou výbavu chcete a podle toho máte věci, nemůžete si moc konfigurovat. Tahle nejvyšší výbava obsahuje právě třeba elektricky posuvné panoramatické střešní okno. Vypadá to hezky, ale je to na vás, každopádně i základ je dobře vybavený, ale tady v bezpečnosti pár věcí chybí. Takže pokud, tak já bych šel asi do výbavy Comfort, kde už jsou bezpečnostní prvky všechny a možná tady pár, že tam budou menší kola, to už je takový, dal by si říct, detail. Technické údaje. Maximální výkon motoru je 150 koní, točivý moment 194 Nm, maximální rychlost 187 km v hodině a zrychlení z 0 na 100 11,8 sekund. A pak je tu ještě ten elektromotor a ten má maximální výkon 16,7 koně a točivý moment 66 Nm. Taková ta klasika je slušná světlá výška, nebo slušná opravdu dobrá světlá výška, protože minimální světlá výška je, tady je, 220 mm, to je opravdu dost, plus nájezdové úhly, které jsou vepředu 20 stupňů a vzadu 26 stupňů, přechodový úhel je 21. Tady mám ještě nějaké takové informace. Já si říkám, že vás asi nejvíc bude zajímat ten pohon, protože jak to tu vypadá, to jsem vám ukázal, že tu není klasická ruční brzda, to jste viděli, je tady autohold, to je fajn a musí se vždycky zapnout. A vyhřívaný volant, to jsou takové, dejme tomu, klasické věci, ale ten e-boxer, to je novinka. Jinak, tenhle Forester je opravdu bezpečný, nejen díky EyeSightu, ale i díky pasivní bezpečnosti, opravdu více vysokopevnostní ocely. V Euro NCAP získal 5 hvězdiček a za ochranu posádky dostal 97% a to je opravdu hodně. A, takže standardní asistenční systém EyeSight, ano, kamera Side View Monitor, to já vám ukážu, protože rovnou nastartuju. Už je tady teplo. Tak, nastartováno, ukážu vám záběr z té kamery, ta se promítá tamhle a zabírá takhle pravé přední kolo. Což je super, protože to je to kolo, na které já odsud vůbec nevidím. Pak je tu samozřejmě kamera vzadu, která má i ostřikovač. A zdokonalený režim X-Mode, to jsem vám říkal, třetí model postavený na globální platformě Subaru, ano, s tím souvisí i ta bezpečnost, protože je to tahle nová globální platforma. A já vám ukážu hlavně ten motor asi. Řeknu vám spotřebu, to vás bude zajímat, že má pohon všech kol, tak to víte, že je to bezpečné auto, to je dobré vědět, je to opravdu bezpečné auto, nejen díky právě tomu, že umí sám zabrzdit před překážkou, nebo když couváte, tak to umí taky zabrzdit před překážkou. To je docela praktická funkce, protože ne vždy si všimnete, nebo vám tam někdo třeba vběhne, tak auto zastaví. A jakou já mám spotřebu, než se rozhodí? Za mých nějakých 380 km najetých mám průměrnou spotřebu 7,2 litru na 100, což mi přijde na Forestera opravdu jako dobrá hodnota. 7,2 litru, to je fajn. Dokáže čistě na elektřinu, ale jenom kratší vzdálenost v nižších rychlostech. Já vám to ukážu, tady zvětším, ať vidíte rychlost, dám volant výš. Mám tady nastavené tohle zobrazení, abych viděl, jak je nabitá baterie a
jestli se dobíjí a tak, ale to vlastně vědět vůbec nemusíte. Vy to vůbec nemusíte sledovat. Ten systém se o to postará sám. Nijak vás tím neobtěžuje. Vy prostě jenom jezdíte. Tohle je systém, který vás, po vás vlastně vůbec nic nechce. Vy z něj jenom těžíte, že máte lepší spotřebu. Ale ano, stojí vás ten prostor pod tou podlahou kufru, že tam nemáte místo, jaké by tam mohlo být. Je to něco za něco, to je pravda. Tempomat funguje klasicky výborně, protože je to EyeSight, takže adaptivní tempomat, který si můžete přepnout i na klasický tempomat. A při 50 km/h motor točí teď třeba 0 otáček, protože jedu čistě na elektřinu. Takže takhle, ale až naskočí motor, to se někdy stane. Ne, pořád jedu na elektřinu. Pořád a pořád. Já trošku šlápnu na plyn, tak je to nějakých 1000 otáček, ale když přepnu na sportovní režim, což je tady tlačítkem, tak se otáčky zvýší docela výrazně a je to 2500 otáček. Ten sportovní režim funguje opravdu dobře, protože jak vidíte, tak rozdíl v otáčkách je docela znatelný a opravdu to dokáže pomoct. Když jedete někde na okresce, potřebujete předjet, máte to krásně na dosah palce, zmáčknete, máte sportovní režim, předjedete zpátky na Ičko a jedete zase pohodlně, pohodově, úsporně dál. Zapnu tempomat, zase jedu čistě na elektřinu. Projedu vesnici, no teď jsem vjel do vesnice, řeknu vám něco k audiu, které tady hraje opravdu, opravdu výborně. Je tady Harman Kardon, je tady hodně reproduktorů, 9, což jsem četl, nepočítal jsem je tady, ale asi jo. A hraje opravdu moc dobře, funguje tady Android Auto a teda paráda, to musím pochválit. No a světla, jdeme se na ně rovnou podívat. A je tma a takhle to tu vypadá. Teď sem jde teda hodně světla, protože je nade mnou lampa, takže tím střešním oknem sem jde tohle světlo. Každopádně tady je takové modré ambientní osvětlení, tady taky. No a jinak tady jsou tlačítka podsvětlená bílé a tady červeně. Tahle tlačítka jsou taky podsvětlená červeně. Tady mimochodem je vidět tlačítko na vypnutí natáčení světel. Světla jsou natáčecí, bilet. A než vám ukážu, jak svítí, tak vám ukážu takové ty klasické věci zvenčí a ještě vám řeknu dvě věci. První je ta, pokud by vás zajímalo, jak Forestry jezdí přes nějaké překážky, tak tady nahoře máte odkaz. To je video, které jsem natáčel při prezentaci nového Forestru a tam právě přijížděl nějaké překážky, takže se můžete podívat. No a druhá věc. Možná jste si říkali, že jsem si nelehl sám za sebe. Já jsem na to přes den zapomněl, pak jsem to ale zkoušel a teď vám to jenom popíšu. Když si lehnu sám za sebe, tak se tam vejdu totiž úplně přesně. Hlavou se dotýkám sedačky a nohy tam jsou úplně akorát, takže 184 cm nějaký dlouhý náklad se vám dozadu vejde na délku, nemusí být na štorc, může být přímo. No a teď už jdu na to, takže mlhovky, přední, zadní, blinker. Osvětlení RZ je LED, světla jsou LED, blinker veliký žárovkový a mlhovka jedna tady dole vlevo. Blinker v zrcátku je opravdu veliký. No a vepředu veliký blinker žárovkový, LED mlhovky a denní svícení, nebo teď to jsou parkovací světla. Takhle. Tak já to všechno povypínám zase. A jak svítí světla? Svítí takhle. Svítí opravdu silně. Jak jsem říkal, jsou to bilet světla, která mají natáčení a já vám to ukážu. A dálková světla mají automatické rozsvícení, takže zapnu automatiku pohybem páčky od sebe. A budu doufat, že potkám nějaké auto. Nad jakou rychlost se rozsvítí dálková světla? Tady vypnu tempomat, ať to dobře vidíte, takhle. Dálková světla se rozsvítí nad něco přes 60 km/h. Ještě zajedu na klasické místo, tam vám ukážu rozdíl mezi potkávacími a dálkovými a nad jakou rychlost se rozsvítí dálková světla. Takže klasické místo, takhle svítí potkávací světla a takhle dálková. A nad jakou rychlost se rozsvítí dálková světla?
Teď jdu 40, 50, 60, 65. Na 65 km v hodině. Podle mě je to už docela vysoká rychlost, kdyby se dálková světla rozsvítila. Při nižší rychlosti, teď jste slyšel aspoň klaxon, má docela vysoký tón. Jo, je pryč. Kdyby se dálková světla rozsvítila třeba nad 40, tak by to podle mě bylo lepší, protože když jedete někde v lese, je tam klikatá silnice, tak ani 65 nejedete a chcete na tu cestu vidět. Ale jasně, vždycky si dálková světla můžete rozsvítit ručně. Jo, no okolo 65. Tady budou zatáčky, takže bude dobře vidět natáčení světel. To funguje opravdu krásně rychle, světla svítí přesně tam, kam jedu. Super. Ačkoliv je tu možnost to vypnout, nevím, proč bych to dělal. Tamhle za zatáčkou je auto. Doufám, že pojede sem. A uvidíme, jak rychle funguje automatické zhasnutí dálkových světel. Aha, tak sem nejelo. Tak já najdu nějaké jiné někde jinde. Světlo je krásně jednolité. Dálková světla, potkovací světla, není mezi nimi žádná mezera. Svítí opravdu moc hezky. Za zatáčkou je auto, tak schválně co automatika. A kdy dosvítí zpátky dálková světla? Rychle. Tak takhle funguje automatika. Já jsem tam ještě vjel do nějaké díry, pokud jste slyšeli nějaký rachot, tak to byla díra, ona byla opravdu veliká. A já jsem jí tak trochu přehlíd. Tak jo, to bylo z noci asi všechno. Viděli jste, jak vypadá auto zvenčí, zevnitř, jak svítí světla, to je důležité, jak zní klaxon, tak hurá zpátky do dne. Vítejte zpátky ve dne, pořád jedu na elektřinu, ukážu vám ostřikovače. Opravdu hodně kapaliny se dostane na čelní sklo, takže docela důkladně umyté. A pružné zrychlení, já přepnu na sportovní režim, ať je to vypovídající. 50, vypnu tempomat, ať máte větší tu informaci. 50, plný plyn 3, 2, 1, teď. Podvozek je opravdu pohodlný, ta jízda je taková fakt komfortní. Díky tomu, jak je ten podvozek vysoko, nebo je vysoká ta světlá výška, tak máte takový nadhled. Výhled je tady úplně super, koukněte se na to. Tenký sloupek, zrcátko na dveřích, tady tohleto okno, výhled je úplně parádní. I dozadu, do všech stran je super výhled. No a ten podvozek je dělaný na to, že zvládne jízdu v terénu, takže s nějakou rozmitou silnicí nemá vůbec žádný problém. Autohold, ten se teda musí vždycky zapnout, ale pak funguje celou cestu. Ačkoliv jsem se o tom nikde nedočetl, tak mi přijde, že tenhle systém funguje zase rychleji než předtím. Otáčky při 90. Zapnu zase tempomat, já jsem ho vypnul. Takže jdu 90 a motor točí 1400 otáček a na sportovní režim motor točí 2800 otáček. Můžete si řadit pádly pod volantem, když přepnu páku do strany. Jsou tady předvolené stupně, jejich 7 podřadit. Funguje to rychle, když byste chtěli, můžete, ale tohle je Forester, myslím, že to většina majitelů nechá na automat. Zrychlení z 0 na 100, tady je krásná rovinka, tak tady půjde. Přepnul jsem na sportovní režim, vypnu tempomat, ať je veliká ta rychlost a jdu na to. Jak už z těch údajů vypovídá, to zrychlení nemá žádné úžasné hodnoty, ale já myslím, že je dostatečné, je to Forester, je to auto, je to takový lesník, ale tahle generace rozhodně není jenom do lesa, tahle je opravdu hodně příjemná i na silnici. Je to tiché auto, je to pohodlné auto, opravdu ty sedačky jsou pohodlné, podvozek je pohodlný, zároveň je docela jisté v zatáčkách, ono je teď 16 stupňů a mám zimní pneumatiky, takže to trošku omezuje, ale i tak. Přijde mi to úplně v pohodě. Já se tady otočím, abych vám ukázal zrychlení z 0 na 100 ještě v druhém směru. Takže jdu na to.
Otočil jsem se, stále sportovní režim, takže tamhle za zatáčkou. A zrychlení z 0 na 100 ještě jednou. Já jsem si říkal, že tohle video nebudu dělat nějak dlouhé, což se mi myslím zatím docela daří. Takže rovnou se pustím do nějakého shrnutí mého názoru na nový Forester s e-boxerem. Ten motor je úspornější, než jsem čekal možná, 7,2 litru na 100, to je opravdu dobrá spotřeba. Vím, že s předchozím Foresterem, který jsem měl, ten měl ten 2-litrový boxer bez elektromotoru, tak jsem měl spotřebu 8,8, myslím, že to tak bylo. No, takže 7,2 je docela velký rozdíl. Ten motor funguje naprosto, nemusíte se o to starat, vlastně o tom nevíte, vlastně ani byste nevěděli, že máte hybrid. Chvíli občas jede na elektřinu, takže je úplně tichý, nemáte žádné otáčky, ale sotva se dotknete plynu, hned naskočí motor a jedete dál. Přepnu na režim i, takže teď jedu zase na elektřinu. To sledování řidiče funguje dobře, jak to nastavení sedačky, já jsem si tam nastavil svůj profil i svoji ikonku, tak to sledování té pozornosti. Opravdu stalo se mi, přiznávám, že to na mě píplo. Už ani nevím, co jsem dělal, myslím, že jsem, nevím, asi jsem se kouknul někam na delší dobu mimo. A ne, že bych nesledoval silnici, ale nevím, každopádně vím, že to na mě píplo, ať se koukám před sebe. Takže funguje to. Zároveň je nový Forester prostornější, ta zadní část je výrazně jiná, takže pokud se vám líbí ta zadní světla, tak to může být taky argument. A je to pořád opravdu univerzální auto, se kterým můžete jet do lesa, ale zároveň si můžete jet někam i na dálnici a nebude vás to nijak trápit, nebudete nijak trpět. To auto je tiché, úsporné, i do města, v pohodě. Spotřeba by se měla snížit díky hybridu o 11%, což jsem četl. Je to auto, do kterého se rozhodně pohodlně vejdou 4 dospělí, ale absolutně pohodlně, že všude mají plno místa. No a možná vás zaujalo tohle, a říkáte si, co to je, jestli je to výdech, ventilace nebo něco takového. Je to takový, dalo by se říct, základní head-up display. Možná jste to viděli, když je zapnutý tempomat třeba a ví, že je před ním auto, tak tam svítí zelená dioda. Jinak tam nic nesvítí, aby vás to neobtěžovalo. Zároveň dokáže červeně blikat, pokud hrozí nějaké nebezpečí, srážka, nebo oranžově blikat, pokud vyjíždíte z pruhu. Upozornění na vyjetí z jízdního pruhu si můžete vypnout, takže to na vás blikat vůbec nemusí. Ale je to tam, jsou to jenom takové diody, které vám dávají vědět, že vidí auto před sebou, nebo že se něco děje, nebo že máte dávat pozor. Automatické dojezdy mají jenom přední okna. Já ještě zajedu sem, takhle tady k hřbitovu, abych vám ukázal jednu věc, na kterou jsem klasicky zapomněl, ale teď jsem si vzpomněl. Posunu sedačku úplně dozadu, elektricky, a sednu si na zadní sedačku. Tak, sedačka je úplně vzadu. A pořád je tady plno místa. Sedačka se mi nastavuje, na ní jsem nesáhl. Dobrý den Tom, moje ikonka, ta packa. A mám nastavenou sedačku, stačilo si jenom sednout. Takže vidíte, že to funguje, i když mám takhle kameru na hlavě a sluneční brýle. To sledování pozornosti funguje, i když máte brýle. Já mám sluneční brýle, zrcadlové a i tak to funguje. A hurá na dálnici. Já si tady jednoduše přepnu na ten režim S. Takže napojení bude jednodušší. To je fajn, že to takhle tady po ruce nebo na dosah palce můžete jednoduše změnit a pak zase hned vrátit zpátky. Není potřeba. Tempomat nastavím 130. A
při 130 km hodině motor točí 2800 otáček, ale musíte brát v potaz to, že je to CVT převodovka, takže pokud pojedu trochu víc do kopce, bude to víc otáček, pokud z kopce, bude to méně otáček. Já ty otáčky říkám tak jako pro přehled, orientaci, abyste tušili přibližně kolik, ale teď vidíte, že je to 3100 otáček a pořád jedu 130, protože se změnil sklon silnice, teď funguje adaptivní tempomat, takhle brzdí, hlídání mrtvého úhlu a zrychluje. Já ho přenastavím rovnou na 140 a při 140 km hodině motor točí 3800 otáček. Teď jdu trošku do kopce, takže zase trošku víc. Jak jsem říkal, to je věc, která se hodně mění. Co se týká hlučnosti, tak při vyšších rychlostech nad 130 už tu hlučnost je. Není to nic hrozného, rozhodně to neznamená, že by se nedalo na delší cestu cestovat 140, ale pokud by to bylo na mě, tak já takhle zvolním na 120. Sami určitě slyšíte, jak ta hlučnost docela výrazně klesá. A při 120 to už je v pohodě. Takhle je to taková klidná, úsporná cestovní rychlost. Ještě co se týká té bezpečnosti, přečetl jsem si ještě pár věcí, samozřejmě ne za jízdy, to by mi ani ten systém nedovolil. A za ochranu dospělé posádky Forester získal v NCAP, v Euro NCAP 97% a za ochranu dětské posádky 91%. A to je nejlepší výsledek téhle kategorii. Takže je to opravdu bezpečné auto jak pro dospělé, tak pro děti. To hlídání mrtvého úhlu je opravdu krásně výrazné, to je super. Možná jste si všimli té zelené diody, to znamená, že ví, že je přede mnou auto. Tak, teď už ho vlastně ztratila z dohledu, protože v té vzdálenosti už není, když zajedu sem doprava, tak tam zase auto bude a schválně, kdy ho detekuje, bude to vidět na té diodě. Jenže já nevím, jestli tu diodu vidíte, takže tak, teď svítí. Pokud ji nevidíte, tak jsem vám to aspoň řekl. Systém pro udržení v jízdním pruhu je tady, jo, teď je aktivní a zabrání tomu, aby auto vyjelo ze silnice. Neudrží vás uprostřed pruhu, ale když vás přepadne mikrospánek, tak nevyjedete ze silnice. Já to tady můžu vyzkoušet. Tak, vrátí takhle zpátky. Takže nový Forester s e-boxerem je úspornější, prostornější, podle mě hezčí, to je otázka vkusu a rozhodně se mi s ním jezdí hodně příjemně. A to s ním nejezdím v terénu. A pokud byste potřebovali opravdu univerzální auto, které vás přepraví takhle s rodinou na dálnici, ve městě relativně úsporně a zároveň může i do nějakého trochu těžšího terénu, protože světla výška 22 cm je dost, tak Forester bude určitě správná volba. Permanentní pohon všech kol. No a pak klasicky taková ta věc, která je k nezaplacení, že se Subaru mezi sebou zdraví. Zvlášť ve Foresteru vás pozdraví téměř každý, protože Forester je takový dobře rozpoznatelný. Tak jo, to bylo asi všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Budu moc rád, pokud mi dáte odběr na YouTube, kouknete se na můj Instagram a Facebook, tady máte odkazy. Já se na vás budu těšit u dalšího auta, dalšího videa a vy se zatím mějte krásně. Tak ahoj.